Kávička. Uvažovali jste ale někdy o tom, čím to je, že na různé lidi funguje káva a kofein jinak? Že zatímco někoho nakopne a potom vydrží pracovat celé dopoledne, nebo když si ji dá pozdě před spaním, tak pak nemůže usnout, tak jiní lidé ji pijou a v podstatě ten efekt kofeinu téměř necítí, nebo ji pijou spíš jako rekreačně, na relax, na uvolnění? A nebo jsou dokonce lidé, a určitě je znáte, nebo možná patříte sami mezi ně, kteří si dají velkou kávu a začnou pociťovat úzkost, spíš takové zmatení, hyperexcitaci. V tomhletom videu si pokusíme vysvětlit jednoduše, stručně a rychle, čím to je, že různí lidé reagují na kávu a kofein různě. Takže na zdraví. Takže ten efekt se liší jednak tím, jak rychle odbouráváme kofein v játrech. Někteří lidé jsou takzvaní silní detoxikátoři, kteří rychle metabolizují kofein a ta káva na ně potom třeba působí 2 až 3 hodiny. Ne na té úrovni hlavy, ale na úrovni těla, kdy vlastně ten kofein zrychluje metabolismus tím, že zvyšuje adrenalin a noradrenalin. Jiní lidé, kteří jsou pomalí metabolizátoři kofeinu, tak ti potom vlastně ten kofein odbourávají třeba 5-6 hodin a proto se může stát, že když si jej dají příliš pozdě, tak nemůžou potom usnout. Ten efekt kofeinu je ale potom ještě možné rozdělit podle toho, jak funguje na naši psychiku. A když si dáte kávu, tak už jenom to, že na ní jdu, ten efekt přípravy a efekt její konzumace, to, že to je spojené s nějakým sociospolečenským zvykem, tak v podstatě vede k vyplavení dopaminu. A protože ta káva je stimulační a zvyšuje katecholaminy, tak vlastně my po ní se cítíme dobře, máme více energie, více motivace, více katecholaminů, kam patří i dopamin. No a někteří lidé vlastně mají ty geny pro dopamin tak nastavené, že v podstatě si potřebují ten dopamin neustále něčím zvyšovat, takže ti potom si často se stanou závislí na kávě, protože si neustále zvyšují ten dopamin kofeinem během dne. To jsou potom většinou lidé, kteří říkají, že prostě je v pohodě pít 3 až 4 kávy denně, zatímco pro jiné lidi by to byla smrtelná dávka. No a u toho jiného typu lidí, což jsou většinou ti pomalí metabolizátoři kofeinu, tak ale nemusí to úplně spolu souviset, protože tam to jsou geny v játrech a tady tohle jsou neurotransmitery v mozku, tak u té druhé skupiny lidí dojde k tomu, že ti mají přirozeně více dopaminu a ta káva jim ho teda zvedne a potom oni si ho už podrží sami tím, že ten jejich mozek ho déle dokáže využít a zpracovat. A to jsou potom lidé, kteří si dají prostě jednu kávu ráno a dokážou pracovat až do oběda v totálním fokusu a vlastně efektivitě. Kdy jde ale v podstatě o to, že si jenom na začátku zvýší ten dopamin a potom už je udržuje ten jejich vlastní mozek sám. A potom je třetí, řekněme, skupina lidí, kteří, když si dají kávu, tak jim to sice zvedne ten dopamin, ale tento tělo velice rychle přemění na noradrenalin. A noradrenalin potom, když je vyšší, tak způsobuje hyperexcitaci spolu s glutamátem a takovou jakoby úzkost a vnitřní neklid. A to jsou lidé, kteří jsou obecně, když jsou normálně, vysoce aktivní, mají dost energie a právě když si dají tu kávu, tak už je to přešvihne trošku víc, zvýší se ten noradrenalin a oni potom můžou mít takový vnitřní neklid až úzkost. No a tihleti lidé potom sami od sebe vypozorují, že prostě ta káva jim nedělá dobře a většinou ji nepijou. Takže důležité je vědět, že existují z hlediska toho, jak na nás působí káva, minimálně 3 skupiny lidí, ve skutečnosti je ještě 4., což jsou lidé, kteří v podstatě tu kávu necítí a pijou ji kvůli chuti, aby prostě, a mají to spojené s nějakým společenským zvykem, jo, že to je prostě pěkné sednout si na zahrádku a dát si kávu, zatímco ty první 2 skupiny to mají spíše nastavené, jakože si dají kávu pro zvýšení pracovní výkonnosti, že na ní trošku více lpí. No a tyhle ty rozdíly je teda možné vysvětlit na základě toho, jak funguje naše základní mozková biochemie. A to v kontextu, jaké jsme zdědili geny po matce a po otci, jak se namixovali, a o tom hovoří náš neurotyp. Ten neurotyp je takový balíček vlastně genů ovlivňujících naši mozkovou biochemii, který říká, na které neurotransmitery jsme citliví a máme jich dost, a na které ne a máme jich málo, a co vlastně ten náš mozek potřebuje z toho okolního prostředí a z toho vnitřního prostředí, aby fungoval optimálně. A právě tomu se budeme věnovat, tomu porozumění vlastního neurotypu a jeho silným a slabým stránkám na přednášce Moderní trendy v psychické optimalizaci. Tohleto téma neurotypu už učím asi po 5., po 6. a je to jedna z nejdůležitějších věcí, jak začít moci
uchopit osud do vlastních rukou a předvídat ten svět kolem vás. Nejenom vlastní individualitu, ale na základě toho potom můžete předjímat i individualitu lidí kolem sebe a více zjistíte o tom, proč se někdy lidé chovají tak, jak se chovají, s nima komunikovat, anebo na druhé straně, co potřebují k tomu, aby se vybalancovali. Takže vidíme se na přednášce, to byl Adam Česlík, Performance Lifestyle.